Vrtulník letecké záchranné služby viděl letět určitě každý z nás. A každému z nás je asi jasné, že tam, kde zasahuje, jde o hodně. Potěšitelné je, že Česká republika je záchranářskými vrtulníky a jejich posádkami poměrně dobře pokryta. Sever území zajišťuje svými vrtulníky akciová společnost DSA. O jejich se stará další soukromý provozovatel, Alfa Helikopter. Prahu a střední Čechy obsluhuje policie České republiky a západ Čech pak armáda. Běžný člověk se s vážnou nehodou nebo úrazem vyžadujícím zásah vrtulníku setká jako divák, v horším případě jako aktér, jen několikrát za život. Vždy to je něco nestandardního a stresujícího. Jací jsou ale ti, kteří zažívají těchto stresujících a nestandardních situací za svou kariéru stovky? Snad vám napovíme v následujících minutách. Já mám od malička rád lítání, takže když jsem byl úplně malej, tak jsem vždycky uvažoval o třech povoláních, když se obvykle někdo dětí ptá, co chtějí dělat. A buď to byl doktor, nebo pilot, nebo hasič. A ta práce tady na letecký záchrance tak do určitý míry spojuje vlastně všechno dohromady. Pozitivní vztah k lítání hrál roli i v tom, že jsem se vůbec začal zajímat o tu práci. Lítání se mě líbí samozřejmě, ale jako vysloveně třeba jenom pasivně, nikdy jsem neměl, ne že potřebu, ale jsem neměl dost odvahy udělat nějaký krok, abych si šel udělat nějaký pilotní průkaz nebo něco takového. Já jsem původně chtěl být letecký mechanik, to nevyšlo, to mi nevzali, tak jsem se stal pilotem. Probudil jsem se a cítil jsem se poměrně dobře, ustrojil jsem se a šel jsem po schodech nahoru, tam většinou chodím každý den ráno do místnosti, protože tam natahuju buďte hodiny, jsou tam kukačky a ty musím natahovat. Takže to je vždycky taková moje práce, no a pak jdu dolů, že budu něco dělat. No. Aniž bych ucítil předtím nějaké varování nebo nějakou nevolnost po probuzení i během chůze, která žádná nebyla, tak jsem se najednou složil a tím to pro mě haslo. V posledních měsících asi 90% našich zásahů jsou zásahy přímo do terénu a z toho je nějakých asi 65-70% jsou úrazy, což je číslo, které je úplně otočené oproti zase výjezdům pozemní posádky, kde převažují alespoň v případě lékařských pozemních posádek pacienti s interními onemocněními. A naše úrazy jsou půl na půl, jsou dopravní nehody a druhá polovina jsou ty ostatní, to znamená sportovní, pracovní úrazy v domácnostech a tak dále. Vrtulník to dokáže zastřešit tak, aby to bylo daleko efektivnější. Pokud je racionálně a rozumně využíván, tak dokáže zrychlit transport pacientů do cílových odborných pracovišť, na traumacentra, na kardiologická centra, iktová centra, na popáleninová centra. Dokážeme dosáhnout dřív nepřístupných míst. Umíme využít vlastnosti toho vrtulníku, abychom dokázali vyzvednout lidi z nepřístupného terénu. V tomhle tom je samozřejmě ta role vrtulníku nezastupitelná. Já jsem ještě ležela, že jo, protože tak vstávám tak kolem té 7. hodiny, no a slyším takovej rachot, no tak jsem vyběhla tam z té místnosti, co spím, no a už jsem ho viděla, jak leží teda na té zemi. Jediné, co mě napadlo, tak jsem ho takhle přetočila na bok, no a šla jsem volat teda záchrannou službu, že jo. Co se týká zdravotnické práce, tak rozdíl mezi leteckou a pozemní fakticky žádný není, protože i na každý vzlet vrtulníku výjíždí pozemní posádka. Rozdíl je v tom, že četnost těch nejzávažnějších případů na letecký a pozemní záchrance je rozdílná. Vrtulník, pokud někam letí, tak už se dopředu předpokládá, že to nebude nějaký banální stav.
V současnosti tady slouží 5 zdravotnických záchranářů, kteří mají výcvik speciální pro provádění činností s podvěsem a další techniky, které provádíme, a potom 7 lékařů a standardně 3 piloti. Možná atypie našeho střediska je v tom, že vrtulník relativně často zasahuje u nemocných se srdeční zástavou, což je stav, který opravdu je naprostou prioritou pro každou záchrannou službu. A v podstatě přežití pacienta závisí na pomoci laiku, na práci dispečinku a samozřejmě i na dojezdu posádky, která pak naváže profesionální pomocí. V posledních letech jsme začali lítat na tyto případy, zejména pokud se jedná o spatřenou zástavu oběhu, pokud je na místě prováděna laická resuscitace, tak vlastně kamkoliv. A díky tomu jsme mohli být zařazeni i do mezinárodní studie Princess, která probíhá kromě Hradce ještě v Bruselu a ve Stockholmu. A díky tomuto zapojování vrtulníku i k těmto případům, tak se pravidelně stává, že ten vrtulník na místě je i jako první posádka, což bych já osobně dřív vůbec nečekal. Záchranná služba. Paní se mě ozvala, no a tak jsem jí to jako říkala, co se jako stalo. Jako, že jsem ho takhle přetočila na ten bok, no a ona mě řekla, položte ho na záda a dělejte mu masáž srdce. A ještě silou, poměrně rychle, jo? Dobře. Takže raz, dva, raz, řekla dva. Mě, nechte si telefon takhle blízko, abyste mě slyšela a dělejte, co vám budu říkat. Jo? No? Cítila jste třeba trošku nějakou, jako v tom hlasu, že jste to slyšela, co máte dělat, nějakou oporu, prostě byla určitě. Byste bez toho? To bych asi možná to ani třeba nezvládla. Ať to je třeba můj manžel nebo někdo jiný taky, vidíte, to nevím, jak bych se zachovala. No. V okamžiku, kdy vlastně z telefonátu ví, že buď je pacient někde zaklíněný po dopravní nehodě, nebo že jde o spatřenou zástavu oběhu, tak vlastně okamžitě dává ty posádce výzvu k tomu, aby se ta posádka připravila. A v okamžiku, kdy vlastně nabere během, většinou to trvá minutu a minutu a půl, než nabere podrobnější informace o tom, kde se to stalo, aby mohla poslat i souřadnice do navigace, tak ta posádka vlastně už v tu chvíli je schopná startovat. Takže ten vzlet vrtulníku během 2-3 minut je standardem a potom se ukazuje, že rychlost cestovní na místo toho zásahu může být výrazně rychlejší i v případech, kdy to místo zásahu není příliš vzdálené. Už to není v dnešní době tak, jak jsme byli dřív zvyklí tady z vrtulníků MI-2 a potom BO-105, kdy ten vrtulník několik minut se točil na zemi, než odstartoval. Dneska je ten zásah skutečně velmi rychlý. A ta dispečerka právě mě říkala, to vyběhněte už teď ven, už jsou jako blízko u vás, že jo. No tak já jsem vyběhla, odemkla jsem a už byli, a tak jsem jim takhle zamávala, že tady bydlíme. No a už to okamžitě jako byli tady strašně brzo. No, v našem spádu máme Krkonoše a Orlické hory, což jsou turisticky hodně navštěvované oblasti, takže přes zimu to je pravidlo, že se lítá na úrazy lyžařů, snowboardistů, sáňkařů a podobně. A přes léto potom ojediněle se tam vyskytují úrazy třeba na horských kolech, ale není to zase až tak úplně časté. A potom tradičně na jaře, když se udělá pěkné počasí, tak vyrazejí motocyklisti a to je vždycky známka toho, že začíná jejich sezóna.
určení našeho stanoviště, tak obsluhujeme nejenom Královéhradecký kraj, ale obsluhujeme i Pardubický kraj. Takže ta spolupráce tou největší měrou je dána pozemními posádkami záchranných služeb, a to jak naší záchranné služby, tak i záchranné služby Pardubického kraje, pro kterou fungujeme. Samozřejmě i v rámci ostatních krajů zalítáváme si v rámci výpomoci vzájemně, jak do Středočeského kraje, tak i do Libereckého kraje. Pokud třeba z výzvy už je jasné, že se jedná o obtížně dostupný terén, tak využíváme pro dosažení toho místa leteckého záchranáře od hasičů. Samozřejmě potom v oblastech horských tam spolupracujeme s horskou službou. No kdysi, než byla postavena vlastně, nebo dokončena dálnice D11 až do Hradce a končila někde na úrovni Poděbrad, tak naší pravidelnou destinací byla ta stará silnice číslo 11 na Prahu, kde byl obrovský provoz a jezdilo tam hodně kamionů do Polska a řidičů, kteří byli nevyspalí, tak tam docházelo pravidelně k velmi těžkým dopravním nehodám a od té doby, co je dálnice, tak na tuhle silnici prakticky neletáme. Letos v zimě bylo kuriozní, že tím, jak bylo málo sněhu, tak jsme měli v prosinci, v lednu asi 5 pádů z koně, což na toto období je naprosto atypické, až jsme se pak divili, proč to tak je. A to bylo dané jenom prostě tím, že nebyl sníh a bylo teplo. A kde přistál ten vrtulník? No, tam spáhne. No, takže to přistálo tadyhle v tom poli. Máte naštěstí přistávací plochu hned za barákem. No, tak tady, no. To přistálo. Takže oni tady přeběhli, že jo. Ale to byla vysoká tráva, to byla takhle, že jo, vysoká tráva tady všude. Po roce 90 tady byl úplně jiný vrtulník. Byli jsme v úplně jiném systému přednemocniční péče. Lítali jsme mi dvojkou, dojížděli jsme k vrtulníku sanitkou ze základny, nebyli jsme u vrtulníku. Vrtulník byl využívaný trošku jinak, než je dneska při tom krajském uspořádání. Postupem času začalo se samozřejmě tím, že se postavila základna u vrtulníku, takže jsme byli tam. Postupně jsme mi dvojku nahradili modernějším typem BO-105. 105 vystřídala v roce 2004, tuším, EC-135. No a taková nejzásadnější změna, co se týče lítání, přišla v roce 2009, protože se vyměnil provozovatel leteckých služeb, odešla policie, nastoupila Delta. A v podstatě takový stav je dneska, lítáme moderním vrtulníkem, který provozuje soukromý provozovatel. S policií České republiky jsme letali ve 4 lidech, kde byl na palubě ještě palubní inženýr, který plnil funkci mimo jiné i operátora vysazovače v případě činností s podvěsem. Změna od policie ke společnosti DSA proběhla naprosto nekomplikovaně. Několik měsíců dopředu jsme se na tu změnu připravovali. Asi největší změnou pro nás bylo, že se zredukoval počet členů posádky ze 4 na 3, což v současné době já vidím jako výhodu, protože jednak máme o 100 kg méně lidí na palubě, jednak vrtulník, který nyní používáme, je přibližně o 100 kg lehčí, takže vlastně to můžeme nahradit palivem navíc, takže běžně v tom našem regionu létáme třeba Hradec, Broumov, Praha zpátky bez nutnosti tankování a mohli jsme díky ušetřené hmotnosti doplnit některý další materiál na palubu, takže vlastně několik let už máme trvale veškeré vybavení i pro zásahy s podvěsem trvale na palubě, takže v případě, že se ta potřeba ukáže až na místě zásahu, tak jsme schopni tento zásah provést. Manžela oživovali asi půl hodiny, no a pak ještě mezi tím jako tak dva ty šoky dávali, ty elektrický. Jo. Takže to, co jste viděla v televizi, tak jste všecko. Teď viděla na vlastní oči? Všecko jsem to viděla na vlastní oči, ano. Tady v Hradci asi vrtulník zasahuje jednou týdně u srdeční zástavy.
přežívání pacientů je téměř 20% u těchto lidí. A je to přece jenom je to trošičku selekce, protože se nelítá na všechny resuscitace, to v žádném případě. A jinak je přežívání v průměru kolem 10%, pokud to ten systém funguje v některém kraji velmi dobře, tak je přežívání kolem 10%. Takže těžko se to dá srovnávat, protože pozemní posádky samozřejmě vyjíždějí na všechny resuscitace, takže to jsou i pacienti, kde třeba ta zástava vznikla beze svědků a stejně se tam samozřejmě musí jet. Pokud nejsou přítomné jisté známky smrti, tak jsou tito pacienti resuscitováni našimi posádkami. Ale vrtulník se uplatňuje především tam, kde ti nemocní mají největší šanci na přežití a mohou pak následně profitovat i z péče, která je jim poskytována v kardiocentru, kde mají k dispozici vlastně všechno od zobrazovacích metod až po katetrizaci srdce, případně možnost implantování nějakého defibrilátoru, pokud to vyžadují. Oni teda říkal, ten jeden záchranář, že teda jako nevypadá to moc dobře, ale jako bylo vidět, že už tam na tom monitoru, že jo, že už to srdíčko tam jako začalo tak jako už něco ukazovat, že jo, no takže prostě naložili a odvesli, že jo. Úloha lékaře na záchrance se za poslední roky trošičku posouvá jinam, než to bylo v 80. a 90. letech, kdy do záchranky hodně i spadala třeba lékařská služba první pomoci a šlo především o to, aby pacienti kdykoliv zavolají, že mají teplotu, tak tam přijal někdo v bílém plášti a dali jim antibiotika. Práce na záchrance z hlediska lékařské profese v západní Evropě je velice prestižní, takže se nedomnívám, že by to bylo něco, co by bylo podřadnější než práce v nemocnici. Ne, v životě jsem to nechtěl dělat, ani vždycky, když jsem sloužil, když jsem začínal původně, pak v Roudnici nad Labem, dělal jsem na interně. A vždycky jsem říkal, co mě veze ta záchranka. Já jsem to nedokázal představit a vždycky jsem ty lidi bral, že to přivezou jenom pacienta a v životě mě napadlo, že nastoupím jako na záchranku, ale je to dobrá zkušenost a člověk má jiný pohled na tu záchranku a na tu práci v terénu, než když jenom v nemocnici. Myslím si, že by každý to měl z těch doktorů projít a zkusit to. A to byla pro mě jenom taková spíš přechodný pobyt nebo stanice, protože jsem chtěl jít dál do Anglie. No. Sloužil jsem tady 3 roky jako na pozemce, jenom na sanitě. No a pak mi nabízeli místo i na letecký s tím, že jim pomůžu a pak už jsem tady zůstal. No, přechodná stanice trvá z roku 2004, to už je 10 let. No, s lítáním mám zkušenosti poměrně dobrý, protože jsem letěl práškovacím letadle jednou. Jsem se jako svézl a pak jsme jeli na letecký zájezd prostě do Ruska. Tak jsem letěl Iljušinem ve velké vejšce, že jo, jako dopravní letadla lítají a bylo to pěkný. No a teď ten vrtulník? No bohužel vrtulník, z toho nemám nic a nikdy jsem ve vrtulníku jako neprožil ten let, protože jsem nebyl přivědomý tentokrát, když mě svezli. Tady u toho vrtulníku omezení na vítr je relativně vysoký, takže to už je pořádná vichřice, aby se s tím nedal letět. Pak je tam ještě takový vysoký vítr, omezení na záchranu práce. Už bylo víckrát, že jsem byl na zásahu, byl tam požadavek, že budem dělat podvysový práci, takže jsem rozhodl, že takovýmhle větru dělat nebudem. Řešil se to přistáním a proběhlo to jiným způsobem. Asi nemyslím, že by běžný zásahy k dopravním nehodám a dalším stavům u nás způsoboval nějaký stres, ale pak jsou samozřejmě situace, které se nevyskytují příliš často. Což jsou třeba zásahy s podvěsem, kde určitě všichni mají určitý respekt k těmto činnostem.
nebo jsou to případy, kdy se třeba letí za nepříznivého počasí, ať již to je bouřka, která nás už několikrát postihla na cestě, nebo v zimě, kdy se třeba ty podmínky mění rychle a v Krkonoších může začít sněžit a podobně, takže to jsou asi případy, kde ta posádka pak musí být hodně ostražitá. Někdy letíte třeba 6x za den, ale někdy vůbec. Co je lepší? Ale já to také nedělím, no, protože přece jenom i ten člověk, když je ve službě a nelítá se, tak přece jenom drží tu službu a ta služba k něčemu je. Tak jako je špatný, když potom pilot už nelítá dlouhou dobu. No. Když je to druhý, třetí den a člověk jenom sedí a neletí, tak už je taková hra na rybu. No. Za 2 dny jsem se teprve probral k vědomí na jipce. Teprve od té doby jsem zase jako si pamatuju, jak jsem se poprvé probudil a do té doby jsem měl prostě tmu, nic, nežil jsem, nevěděl jsem nic. Prostě spánek, beze snu, prostě nic. Ano. Nic, no. Ani žádný oblíbený světlo. Ne, nic, no. Žádná cesta tunelem, jak se o tom popisuje, vůbec nic. Už tak zhruba měsíc je mě úplně dobře, normálně mohu všechno dělat a je mě prýma. Když je člověk mladý a nastoupí na tu záchranku, tak některé věci si říká, no to mě nemůže vadit, tak jako to se stává. A pak přijde rodina, přijdou děti, člověk se na spoustu pacientů dívá a srovnává, ježiš, ten je ve věku jako dítě, manželka a tak dále, tak dále. A pak najednou přijdu na to, že některé věci mi vadí spíš teď v tom zralejším věku. Dneska se samozřejmě preferuje nějaké ta psychosociální intervenční služba, která samozřejmě pomáhá záchranářům zvládat nadlimitní zátěže. Nicméně nepochybně i v souladu s touhle službou si každý si musí najít trošku způsob, jak jim relaxovat. Jak to vypustit, jak si ty svoje kostlivce ze skříně nějakým způsobem vyprášit. Někdo chodí běhat, někdo hraje hokej, někdo jezdí na kole, někdo to dělá všechno. Někdo chodí na pivo, to samozřejmě je značně individuální, ale není dobrý si to prostě nechávat bublat v sobě a hromadit to tam. Mají to práci skutečně velice náročnou teda. A když člověk vidí u jiných případů, třeba v televizi, jak zachraňují, tak a jak jsou kolikrát za to ještě napadený lidma, tak teda je to velice krutý od těch lidí. Kdo se dovolí vůbec napadnout. Teď já vlastně nebejt jich, tak bych nežil. Dobře, domů z práce se jde po každý, ale samozřejmě pokud se ten den ještě podaří přímo tou činností rozhodnout o něčím žití nebo nežití, tak je to o to lepší, což dneska si myslím, že se nám ráno podařilo. Vždycky, když slyším hučet vrtulník nebo jede záchranka, vzpomínám na ně.